Dobrý den. Máte děti? Tak ty musí rozhodně přijít již tuto sobotu 4. června na Hakenův stadion na Den dětí. Určitě nesmíte chybět už od samého začátku, tedy od 13 hodin, kdy program odpálí raketovou rychlostí koncert dětské punkové kapely Kašpárek v rohlíku. Užijete si i další spoustu zábavy, vystoupení místních klubů, atrakce i občerstvení. Nakonec odpoledne můžete od 16:30 rozvlnit boky na dětské diskotéce, která bude zakončena v 5 hodin pěnovou párty, kterou pro vás přichystají milovičtí dobrovolní hasiči. Takže děti, přijďte to rozjet již tuhle sobotu od 13 hodin na Hakenův stadion.